Chlapi, všechny tyhle věci byste měli minimálně stihnout, než vám bude 30. Zkusit si vystřelit ze zbraně. Vycestovat sám do cizí země? Jejíž jazyk neznáte. Dobrý den, kde tady najdu Bratislava? Co je to hledáš? Co si to povedal? Žehoškova. Utratit víc, než je váš měsíční příjem. Dobrej. Co pak to bude, chlapečku? Jedno lízátko, prosím. To máme 6 korun, chlapečku. Koupit si pořádnej nůž. Koupit si samurajský meč. Nebo aspoň něco podobného. Snad to stačí. Strávit víkend bez mobilního telefonu, televize, internetu. No, vlastně bez civilizace. Už jsem tady 3. den, bez vody, bez jídla. Kdybych si vzal aspoň ten telefon, abych se nemusel ztratit. Poznat, když žena předstírá orgasmus. Jo, přesně tam. Jo. Zařídit, aby ho s vámi už nikdy předstírat nemusela. Jo, aha, tak do toho se nemlátí. No tak to je jasný, to už pak vím. Naučit se sepsat svůj životopis i s motivačním dopisem. Dobrý den, tady vám dávám ten životopis a tady k tomu je ten motivační dopis. Ale pane Steklý, tohle jsou obrázky koziček a tady jsou zřejmě napsané vaše oblíbené pornoadresy. A dobrý výběr. Naučit se zapalit oheň bez sirek. Vyhodit CDčka z Backstreet Boys a dalšími z kosty z pubertálních let. Vážně, i Backstreet Boys, OK. Dobře no. Spokojenej! Unést někoho. Vyzkoušet si sex ve 3. 1, 2, 3. Zaplatit účty až několik dní po splatnosti. Johne, měl jsi nám zaplatit už předevčírem ty účty. Jak to, že jsi ještě nezaplatil? My si tam pro tebe dojdem. Ale Stek říkal, že to musím stihnout před 30, takže rebel volá. To je ale rebel. Přestat souložit se svými bývalkami. Víš, Stek říkal v jednom videu, že už prostě nemáme souložit s bývalkama, takže já jsem ti jenom chtěl říct, že přestanu, no. Takže hold, budu si muset najít jinou ruku, no prostě na soulož. Je to tak, budu to muset udělat. I když se mi nechce, budu to tak muset udělat. Stejk to říkal ve videu, jasný? Netvář se tak smutně. No tak jo, ještě jednou. Naposled, jo? Minimálně jednou se přestěhovat. Najít vkusné porno, na které se budete moci dívat se svojí partnerkou. Ten nakládá, co? Vidíš toho koně tam? Ty dva černochy? Teď? To je dobrý, ne? To je dobrý takhle, když to tam jako... Ježiši Kriste, co jí to tam dělá? Takhle hluboko! Naučit se ovládat vrtačku. Tohle není vrtačka? Děkuji vám, že jste se koukli na tohle video, pokud se vám líbilo, tak ho můžete třeba sdílet, lajkovat, okomentovat a nebo dát odběr, pokud ho ještě nemáte. Pokud chcete vidět i další videa, tak doufám, že se na ně podíváte, protože určitě budou vycházet. A mějte se hezky a ahoj!